Takže ahoj, tady Ordes a vítám vás u 31. dílu. Dneska jsme se rozhodli, že budeme pokračovat v těch úkolech pro Zemní bratrstvo, takže tu máme najít nějakýho Gajamara asi. Jo, Gajamara. Máme mu ukrást cestovní rozpis a máme ho někde sejmout. Myslím si, že tam bude nějaký bonus, když ho zabiju v nějakém větším městě, což já bych byl radši, kdyby se to povedlo třeba do samoty nebo tak, což si myslím, že on tam pojede. Jo, se snažím změnit povolit, ono to na koníkovi nejde. Tak, uložíme pro jistotu. Ještě jsem si tam mohl hodit pevný safe, než jsem začal natáčet. To mi nenapadlo. Čau, učí, jak se máte? Jsi velice. Jsi divný. Jsi takový normální, ale ty jsi fakt divný. Tak jo, kámo, myslíš, že bys tu mohl mít ten rozpis? Ale něco už tu má. Takže jak se máte? Rozpis. Tření samota a tření večer samota, chmurný hrad. Večer a noc lech. Co máme dneska za den? Pátoslav. Ale tření to je jako pondělí? Vyspíš. Snad jo. Jeden septim, za co kurně. Čum. Už jsem taky nic neudělal, nějak to bejt. Což pár hodin počkáme, budeš už na cestě. Nebo ty budeš celý víkend. A předpokládám, že teď budeš pořád. Potom... už je markartu, jo. Hezky, tak jo. No, dobře to stěnu za pár hodin. Tak po rodě nemám moc času, tak uvidíme, jak to budeme stíhat. Doufám, že tenhle kestík bude aspoň trochu záživný, abyste se moc nenudili. Pokud si teda jako nebudeme načítat týden. Hele, zdar cikáne, tak jo. Bylo rychlý. Ale víš co, díka bude lepší než luk. Jak se máš? Máš se dobře? Děkuji. Tak jo, to bylo fajn. Šlo. Svojí vlastní zbroj, jo. Co to budeme pro efekt, že bych mu to šlo hnout, to nemá cenu. Čověče, co my ti potřebujeme dát? Svědčující dopis, jasně. Bože. Můžu mít zpátky, máme o tobo. Tak jo. Tak to, takže jo, tak fajn, tak vám děkuji za sklidnutí tohohle dílu. Ne, si dělám srandu. Určitě zmáknem ještě jeden questík. Tohle bylo fakt krátký. Já jsem když původně chtěl sejmout v té samotě, jenže to bylo s tím questem posledně, s touto ženskou, tak tam na nás byla vypsaná odměna. Takže jsem toho využil, abych nemusel platit a bych si mohl udělat to. Ty ostatní questíky, takže tak. Já jsem to nakonec musel zaplatit, ale to nevadí. Tak to jo, to já čekám, že to bude trošku na dílo. To bylo moc rychlý, tak nám koupit teda něco pořádného. To už by vlastně mohly být ty volné ty kontrakty. U toho Alibaby tomu zrovna. Tak, super. Jinak blíží se nám vydání TIFA 28. v pátek. Takže pokud to dobře rozchodím na notebooku, tak určitě můžete čekat nějaký video. Takže tak. Složím si odměnu i bonus. Cicera. Co to hodě? To je to, jak mu je bylo, nebo co? Čím čekání? Smlouvy máš? Tři? Bych rád dneska udělal určitě, to byl hlučký. Super, tak zavři hubu a bav se se mnou. Promiň, to asi nebylo na mě, to asi teď.
Co se mu stalo? Utek? Kam utek? Jo, řekni mi něco o sobě, to teď určitě potřebuji vědět, sakra. Ten kvistík s tím cicerem. Promluv. Musím si, že se snažím to jasně mluvit. It would have been funny for elimination. I took that prancing fool into my home, and this is how he repays me. She was the true leader of the Dark Brotherhood. And as a pretend. Look. No, konečně, co můžu dělat. Najít se jmu, super. Protože my víme, kde je. Ale vlastně to budeme muset asi prohledat. Potřebujeme najít jeho deníky. Tak kde pak jste deníčci? Deníci, prdíci, kde jste? Pochybuji, že by byli tady. Jú, lopka trola, tu chci. Na to prdím. Hlavně ani nevím, jestli tohle už je jeho pokoj, ale asi ne. To jsem stalo úplně zbytečně. Tadyhle, co super. Jeden deník, seber to, hradní čtení. Číslo 4. Číslo 2. Číslo 1. To bude pořád málo, to chceš nějaký další. To je číslo poslední, takže číslo 5 asi. Tak jo. Nepotřebuju, no to prdím. Jo. Jsi ty děvko? Doma. Ty pero, mám tady nějaký knížky, nechceš do sběru? Mám tady dýk. Puštěná svatyně Vytřence. Jo, tak. Pohni, uhni. Takovýhle s tím, co? Myslím, že by se možná mohli hnedka na začátku udělat ty tři kontrakty a pak se vrhnout za tím sisarem. Už se to nebude načítat dlouho jako týden. Já si myslím, že ten sicer nebude dlouho. Takže tohle. Jak stejně říci. Bílý průsmyk. Tak jde skvonej. No, ty jsi tadyhle, jo. Tak jsi tam bylým průsmykem. Dneska opravdu ani nevím, sakra, sorry. Dneska opravdu ani nevím, co mám povídat, jako v tom stylu těch mezičasech. No, dneska opravdu nějak, pravdě. Co to je? Jupi! To jde z těch dveří? No to je fajn. To je super. Tak to bych chtěl mít doma taky, ty dveře, které by mi takhle špinily. Uhni. Hop. Hop. No, tak správně. To mám zabít. Halo, on umřel, to někdo umřel. Synech. Tak to byl první. Třinka tam. Cože, pro nás lidi dítě stráže. A pro mě žádný stráže ale nejdou, protože já jsem nic neudělal. Já jsem přece hodnej, tak. Přesunu se sem. Tak dlouho to trvalo 2-3 minutky, maximálně. Super. Jestli takhle stěnou všechny tři, tak to bude paráda. Kamo, ty jsi mě docela rychle minul. Ty asi tě doběhnu. Sprintuj. Sprintuj koníčku. Si nemůžu být nic rychlejší než je. Sakra vás tu je.
Tak, kdypak si. Taky šutr. Pamětní der šutr, co? Ty projeď, tak, super. Taky pamětní šutr. Bandiery šutr, kámen rituálu, dobře. Jibí! Asi nějak zpětně. Super, nějaký dočátko, to bomba. Trojku. Tak. Kam to točí zase? Zdechnus? Zdechnus, super. Smrdíš. Smrdíš. Ani bavit se mnou nechce. Tak, každopádně nám už se tam narysuje někde cíl. Takže sej. To je velmi důležitá věc, takový sej. Když on ještě nám panáček bojuje. Tak jo. Já nechci střílet po kočičce. Chci střílet po tom typkovi na zemi. Kočičko nesmí. Musím přenastavit ty klávesy. By jsme měli. Kočička, chceš taky umřít? Tak jo. Slez dolů. Lej, nemáme moc času, musím ještě doběhnout si dcera. Mura... nebudu to radši ani vyslovovat, cože tam bylo. Muranjo. Muranjo, tak to je super jméno. Tyjo, to máme kousek. Má nějaký poustevník tohle? V tom poslední, nebo co bude zač? No, nám také netrvalo dlouho na štěstí. Víš, ještě s tou jízdou. Budeme muset chvátnout, to bychom stihli celýho sicera. Koníčko pojedem, no. Nebudeme se někde flakat a pojedem rovnou. Víte, díka. Díka. Ach jo, to jsou měna. Jsou měna. Co děláš, vole? Ježiš, ty jsi magor. Já jsem chtěl ulovit tu rybu, to neprošlo, no. Tak sprintuj, kámo, sprintuj. Jsem tam za chviličku. Žíci. Čau, učí. Ty mě. Že já nechci ubližovat, tak to ubližuji, to já nevím. Kdyby se mi tak chtěl tyhle dvě vody, ty jo. To víš, jo. Tak jeď. Trošku pohybu. Jo, ty budeš schovaný asi v té lodi, kam ale budeš. V tom raku. No budeš spát tamhle u toho buráku. A už jim, a už jsem si vzpomněl, co si zač. Tak, bylo přečilost. Jo, jsem si, že to nevím. Moc kam. Jsi se zdivil, co? Kdyby ses probral, ráno jsi nic neměl. Kam ostavej?
This one's mine. You'll have to catch me first. Čekejte, u tohohle bych ho měl vlastně zase probrat. Funguje jako elektrošoky. Tak, potřebujeme sem do svatyně. Tam půjdeme potom zpátky, až ohlásit zabití, nebo nalezení dcera, nebo uchycení, nebo co já vím. Je na zdravou, pičáku. Nebudu pomáhat, protože si ze mě pořád dělal srandu, že nic nezvládnu. Kde je dcera, je tam vzadu. But I slashed him good. Pretty sure I severed an artery. Jsem mu zopřistepl, no, dobře. Co je největší iluze života? Nevím, jak to kupovalo, jasně. Tak, jsme tam. Máme jít postupovat krve. Myslím si, že nebude takový problém. Kdyby za sebou třeba sypal drobečky, tak už by to bylo šíp, že to bychom asi neviděli. Tak jo. Doložíme, to je důležitý. Posadla si ho nejlepší, jo. No jo. Co jsi čekal, kámo? Šeškový hedry. A nevím, jestli pak ještě půjdu zít, takže to já si radši vemu. Jsem to strašně na tyhle ty speciální věci, to asi všechno ukládám. Tady pred. Slyšel jsem, jak někdo vytáhnul zbraň, jo. Lítka ze svatyně. Nebo strážce ze svatyně, dobře. O, strážce svatyně, abyste to měli úplně přesně. Au, jde hajzlu. Musím jim otevřít. On mě vidí před zavřením dveře. Vnitřní duchové. Ještě, že nemusím mít stříbrný meč, abych je mohl zabít. Jo. To by bylo blbý. Duch. Chodí tady s ruským mečem. Ráda. Co si přála matka, aby zdržel hubu a chval si slušně. To víš, že jo. To víš, že jo, jsem si tam jako půjdu, jo. Si jsem radši zavolám tohle typa. Že to propíchne. Mohli mít tak nějaký jako složitější zabezpečení. Samozřejmě, jako kdyby to člověk nečekal, tak jo, ale jako když se to pustí hnedka přede mnou, tak... Jako když tam třeba projel kolo z cirkulárky, jo, nebo něco takový, jo. Čili zemole si můžou duchové hořet, ale myslím si, že asi jo. Už mě vidíš, jo, už mě vidíš. Wow! To jsem ale neudělal já. Už by tohle zabralo. Ale jako chcípnul. Tak asi jo, tak asi pak skořil. Mamo, měl jsem tam akorát 4 nebo 5 hlídačů, jako si myslíš, že bych to jako neměl zvládnout. Jsem už si mu tolik kontaktů. Už neviděl na trikla. Jo, ty jsi tady druhej. Tak počkej. 7 meček se, jdu na ten noček. Oh, nebo ty jdeš na mě. Tak já to tak se omlouvám. Neštěstí jsem byl prozíravý a uložil jsem si. Hej, smrdíš. Ještě bych se mohl trefit. Ty vole. Cože, tě nemůžu zabít? Chceš to vidět? Tady zase pobíhám s tou díkou. Jo, já jsem se tady zase... S tebou se přijde ty klávesy už.
jsem hrojí na stejný klavese, co jsem měl vlastně předtím, předtím meč. Já čtyřku nechci, ne? Nemůžeš double shot? Jo, to je to léčení, to není už. No to je to je to větší léčení, co vlastně sebere. Sebere manu a vylečí co určitý počet, ale není to nutný držení. No vidíte, to mi připomnělo, že se budu muset mrknout ty magický gildy, ale furt se mi tam do toho nějak nechce. Já furt ty magii tak jako nedověřuju. Ale jako bude s tím se nadal, tak nějak, myslím si, že v nějakém další dílu se tam určitě koupnem. Tak jo, týmo, tak určitě, nucený důchodník. Proč nucený, že tady máš mrtvou kozu? Propastí. Jo, já už vím. Já už jsem si vzpomněl. Že slyším, ale nevím, jestli vy ho taky slyšíte. Ale někde tu pobíhá ledový obr. Trál, kurva, co to má ledový trál. Zrkovač. Kamo, co tam tak dupeš? Ude, frikte. Tam ty měli pavouka, kde mají trola. Tak jo. Kdyby jste mohli koupit možná nějakého trošku silnějšího. Jo, tak, na po třetí. Jibí. Osátko, bomba. Čau, ude frike. Tak jo, tak to bylo asi všechno. Jste matlafusové, to je takové slabý zabezpečení, jsem se dostal do pizdy. Pokud by teda znal to heslo. To má nějaký dušix. Strážný dušix. Kamo, umřel tam jeden tvůj strážný dušík, se ty se s mě tu asi snažil vojet, nebo nevím teda. To bylo rychlý. Harkvičky, se šláčkou. Teď jsem to načal od začátku, nevím co jsi říkal. Asi, asi to nebo nic důležitýho. Zdechni. To by jsem taky řekl zdechni. Sladké vysvobození. Jste dostali za úkol tady sloužit, nebo jste byli očarovaní, nebo tuče unesený mrtvých, nebo něco takového. Já osobně bych to už dopadně užil, jako jo, takhle svázat nějakým kouzlem, když už je mám zabít, takže tak pak pro mě ještě můžou něco udělat. Budou tam dva ingoty a tři zlaťáky. Ach jo. Tak ještě chvilku. To už bylo moc. Už se začínám nudit u toho. Prvním na to udělám to někdy potom. Až jsem opravdu s tím nebudu zdržovat natáčení, protože to musí být peklo koukat pro vás a nuda je to i pro mě. Kamo, vyrazil jsem si zubíš. Jistě. Jak se to nic zamudává.
Jo, už vím, v pohodě. Ale to se nám dá na to koupit. Tady pak mám ale hrozně zdravý. Můžem třeba ten. Tak jo. Bích. Chýmuj tam, tak. Ale zmizel i ten mečík, nevím, skvěl. Tam se tam předtím zůstavil, že se jako mohl sebrat. Au. Už bylo někdo, jak se blížíme. My si otevřem cestu. Otevřem si cestu. Dobrá. Přichází grande finále. Čau, tak jsem doma. Co vaříš dneska z leto? Mučící nástroje. Říkali, že se nedají použít. Zdávaj se, jo. To existuje jen jeden lék. Za killing me would walk away. Let poor Cicero live. Tell the pretender Astrid that you did the job. Zabij to, nebo ho nechat být. Aha. Co myslíte, mám ho nechat naživu nebo ne? A jde co, aby to bylo zimovější. Mi napište do komentů příštího dílu, jestli ho mám zabít nebo ne. Takže já to tady uložím. Myslím si, že v tom asi nebude velký problém, jestli ho zabijem nebo ne. Ale může to být zajímavější, nechám to schválně na vás. Uložit jsem řekl, tak jo, super. Uloženo. Doufám, že jste se moc nenudili při tomhle díle. Velko je trošku suší. Každopádně já vám moc děkuji za shlídnutí. Do příštího dílu čekám od vás odpověď a doufám, že se uvidíme dál. Takže mějte se pěkně a zatím ahoj.